Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Skaveny. Stále máme nedostatek jídla, naše Havit nemá co žrát. Nemáme co žrát, jídlo. Je to, já jsem to tak nějak vyrovnal tady lehce tou bitvou, Trillian. Trillian, já měl radši ICQ. Starší generace bude vědět. Starší generace pochopí tenhle joke. Ti mladší asi ne. Já jsem to trošku vyrovnal tou bitvou, že zase to kleslo kvůli tomu, že jsem naverboval spousta havětí. No tak my se teďka té spousty havětí zbavíme tím, že zautočíme na 16 regimentů, což bude docela masakr, ale on tady má nějaký počkejte, nějaký zkombinovaný, to jsou zkombinovaný bretonci s těma z říší, to je hustý. To je dobrý zvuk. Já to mám uložený, to znamená, že my v klidu zautočíme. Řekl jsi mi před chvílí, že mám zničit, tak co teďka tady zase šaškuješ, že teda bacha válka. Vyhlásit válku? Tatínek má vyhlásit válku. Ano. Tak. Piráti. Stop, daj! Haha! Přepadej! Hohoho! Jdeme na ně. Ano. 6. Jak to, že jich mám tolik? Zvláštní. Jak vypadá mapa? Vypadá to, že to fakt zvětšili, ten... Okej. Bitva bude naše. Mají tam ty pistolníky, nebo ne, to nejsou pistolníci, protože se to jmenovalo jinak, jak se jmenoval ten šmejt. Domobrana, jasně. Domobrana, tlupa rolníků, nějaký halapartníky. Takže jsem na to mohl ukázat, teď už zase na to nemůžu přičet. To zase nevyští ten tooltip z toho. Nevadí. Nějaký průkopníky, pistolníky tady. To je pohoda, to dáme. Jsem si myslel, že naše havit to nedá, to dáme. Halapartníci budou trošku problém, ale na to pošleme naše halapartníky. Problém, no, tak to bude taková jakoby nejsilnější jejich pěší jednotka. Na tyhle ty, na jízdu, to bude problém, oni jsou střelecká jízda, takže nás budou nahánět, no, to je trošku blbé. Já si potřebuji ještě podívat na výhody těch nočních běžců, oni mají nějaký special, myslím, že jsou nějaká jednotka u Skavenů, může být skrytá, prostě furt permanentně, jedno jestli je v lese nebo ne, je prostě skrytá, dokud fakt není před nepřítelem těsně, nebo dokud na něj neútočí. To možná budou oni, se musím podívat pak. A jo, naděla, na ty moždíře pošleme jedny lidožrouty, ty tam budou totiž nejrychlejc. A druhý lidožrouty, nebo ty zlobry teda, pošleme na něco jiného. OK. Takže... Uděláme to takhle, jedni zlobři tady zničejí to jejich dělostřelectvo. Tak. Jo, dobře. A teď může mi někdo pro boha říct, proč se mi nezobrazuje vlevo... Tohle, přesně to jsem chtěl vidět. Tak, už to máme. Nice. Už jsem spokojený. Už to bylo vypnutý, ale... Předsunuté postavení střelba při přesunu. No, předsunuté postavení tady moc nevyužijeme teda. Co je ten? Úroveň nebezpečnosti jednotky. Taky rušivý trošku tam. Dobře. Kde mají halapartníky? Halapartníky mají u svýho velitele, takže halapartníky na halapartníky. Pošleme tam i Kvíka. A Kvík by mohl je takhle teďka. Vás, klanový krysy, pošleme sem, ať tady zautočíte. Vás pošleme takhle. Takhle.
Co oni mají teda? Střelba při přesunu? Oni mají střelbu? Co mají? Oni mají nějaké pušky nebo? Mají strašně nízkou zbroj. Asi úplně nebude nejlepší nápad. Pošleme na tlupu rolníků. Spíš. A naše klanové krysy pošleme spíš proti střelcům, ale to posíláme, to je v pohodě. Tak, další regimenty, jsou tady ještě nějaký volný? Ještě vy a vy a vy. Tak pojďte své muši, až se přesunete. Tak. Vrhači varpového ohně, tyjo, na rolníky by to bylo asi docela slušný masakr. Ale dáme to na jízdu, si myslím, oni pojdou ty naši kousek. Tak. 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 Pustíme to, zapauzujeme to. Je škoda, že to prostě ty přepadení se nedají hrát tak nějak jakože bez pauzy. Počkej, to uděláme jinak, trošku to uděláme takhle, takhle, takhle. Že prostě je to tam potřeba, jinak to přepadení jaksi nemá takový účinek, že člověk by asi to mikro neměl tak rychlý. No určitě by ho neměl tak rychlý. Co oni střílej, to by mě zajímalo. Nebo možná hážou něco? Uvidíme. Zkuste na ně to tady trošku pošéfovat. Tak, dobrý, máme všechno, myslím, že tak, jak bychom měli mít. Uvidíme, dáme to z pohledu tady říšských vojáků. Jestli takhle jako jedete hezky, jo, máte takhle, jste v zástupu, máte docela slušný počty a najednou krysy, všude jsou krysy. Skyveni! Obrané pozice! To nebyl dobrý nápad, to nebyl dobrý nápad. Skavenská, oh shit. Stihli vystřelit salvu, ale to je mi tak nějak. Naši plamenomečí, co tam dělají, co teda střílej, mají pušky, nebo mají zase, ne, to jsou ty, to jsou dělonci. Co vy? Oh. Shit. Má nějaký hvězdice nebo? Jo, má nějaký hvězdice asi. Tam projel a zabili ho, nej, skočili všichni. Jdeme se zase, pičkej, jdeme se zase asi tady bojovat, protože to kochání je sice fajn, ale myslím si, že nás to stojí mnoho mužů, jakože tady Kvík dostává trošku na čočku. Počkej. Ale oni ztrácejí morálku, vás je tady nějak mnoho, tak to vezměte takhle, vy byste to mohli vzít. Vy to tam dáváte dozad hezky, ale vy byste to mohli vzít takhle. Tady to trošku, dostal někdo z nás na budku? Nedostal úplně, co kde máme ty? Tak, vyběžte na ně. A vyběžte na ně. Tak. O, ty. Jako. No, jsou pomalí tyhle si parchanti, ty vrhači toho chaotitového ohně, ale. A docela jim trvá, než začnou něco dělat, ale teda, jako když mají přímý zásah na regiment, tak je po regimentu. Jo, koukněte na to. Je brutální. To je brutální. A ten zvuk! Ty kráso. A oni už jsou už panikaři, oni jsou spanikařený, jo. Kdyby tam byla morálka, tak ta morálka jde v mžiku do háje. Prostě to je.
To je strašný masakr. Oh, Kvík! Kvík skoro... Oh, shite. Kvíka skoro porazili. Zapte toho šmejda. A počkej, házejte hvězdice. Vy jste docela dobrý v tom. Jo, dobrý. Je mrtvej. 113, 110, 100, 100, 100, dělej. Je po něm. Nice. Dělejte na ně. Zkuste ještě do toho. Vy už to asi nedáte. Tady máme ty naše zlobry. Jo. Už to nedaj. Zkusím ještě zabít. A tady by to mohli dát třeba ještě. Doběhnout. Tenhle regiment asi taky padne, možná. Že by? 600? 600, budeme sledovat chvilku. Dvě hranice. To je nějak pěkně daleko hranice, ty bláho. Jasně. 330, počkej, urychlíme to. Já chci zabít ten regiment. Kaput, výborně, a už ukončíme. Tak, ukončit bitvu. Tak koukám, že oni skaveni jako úplně nejsou zas tak slabí. Úplně nejsou zas tak slabí, jak jsem si myslel, jak jsem očekával. Spíš... ta ekonomika bude trošku slabá. Teda Kvík to dostal brutálně, já musím vylevlit teda Kvíka. Já Kvíka musím vylevlit, protože vylepšit hlavně těma vlastnostmi, protože Kvík je na tom špatně teďka. Ten není schopen bojovat s jinými hrdinami. Hrdinami? Wow, ok. Dobře já. Toho potřebujeme prostě nějak vylepšit. Zbroj, zbraně, útok zblízka, obranu zblízka. Ale asi to bude fakt to, že prostě Kvík musí bojovat z dálky, no. Ale jinak se koukněte, ta válečná havěť naše, ta prostě bojuje úplně bez problémů. Jo, to je teda fakt, že jsme bojovali teďka dvě bitvy v přepadení, z čehož jedna byla úplně jasná ta bitva, a druhá byla ne tak jasná jako tahle, jo, ale byla taky jasná. Rozhodné vítězství! 10 jídla, nice. Jsem potřeboval. 1500, to je krásný. A skoro level. Dobrý. Ještě budu muset dorazit, ale na to už nemáme pohyb, si myslím. Mise úspěšná. 2013 chaotitu, to je hezký. Je takový poznatek, že se strašně moc věcí tady. Strašně moc věcí. Peníze, jídlo, chaotit, mise úspěšná, ztráty, jo. Body, zkušenosti. Moc toho je trošku, se mi zdá. Nevím. Jakoby, když hrajete už, když jste hráli a nahráli jste něco toho, z toho Warhammeru prvního, tak tam to bylo jakoby takový jednodušší, takže teď už to úplně člověku asi ani nepřijde, nebo půlku věcí zná, půlka je nových, nebo třeba dvě třetiny zná, třetina nových, že jo. Ale pokud to člověk hraje jako poprvý úplně tuhle hru, tak... nevím, asi to bude takový nával trošku na ně informační. A zase těžko říct, já nevím, to budou muset po nějak asi zhodnotit lidi, kteří budou hrát poprvý Warhammer s dvojkou. To jsme zautočili, takže tohle máme. Sník Škrábal, to je hezký jméno. Máme ještě pohybový dosah? Nemáme. Možná máme. Oh shit, já jsem si ani nevšiml toho Kvíka, ty bláho, málem umřel. 7 ještě žrádla jsme získali, úplně nádherný. No vlastně, ale příští kolo budeme zpátky na -5, ne? Nebo kolika? -4, protože tohle je jakoby jednokolová záležitost. Získáváme vlastnost sebevědomý útočník.
Sebevědomí je na bojišti klíčem k úspěchu, má na konti výsledky v několika útočných bitvách, velení plus 3, velikost aury velení plus 10%, jasně. Takže to by bylo. A zničení frakce, no oni se zase objevějí. Takže, co je tohle z toho? To můžeme nějak jako prozkoumat? Možná jo. Možná asi dokonce tak jo. Tak, obrana, zbroj, velení, obrana. Počkej, rafidovaný, odolnost vůči střelám, odolnost vůči magii. Ne, tohle z toho určitě. Extrémní nedůvěra, věrnost pro nové rekruty. Ty krásu, to není dobrý. To není dobrý. A to já musím ale vzít asi. Ty krásu. Ach jo. Tak jo. Dobře. Získá nás zbroj. Dobře. Ani jsme neměli žádný ztráty, čehož jsem se bál. Nějaký výrazný, kromě kvíka teda. Takže tím pádem budeme moci snadno a rychle zautočit na tyhle zase přijíždějící šmejdy. Co vy? Můžu já na vás... Počkej, dá se tady nějak kliknout na diplomaci na ně rychle? Dvakrát. Tady, diplomacie. Tak, dohoda o neutočení. Chcete? Ne, nechcete. Co dál? My jsme se zlepšili trošku. Nic. A vy? Už máme něco lepšího. Vojenské spojenectví. Co vy na to? Jejich požadavky. Platby 600. Proč ne, hele. Peněz máme dost. Jsme bohatí. Já s nima nechci válčit. S našima spojencema. S dalšíma klanama. To je takový... Sice je to asi trošku taky typický pro ně, ale nechci s nima válčit. To zatím necháme asi takhle, oni se budou léčit. A možná je spojíme. Já nevím, necháme to takhle. Je to bere ty potraviny zase na druhou stranu, no. Máme mise, úkoly, ty bláho, to máme hodně. Udržuji aspoň 10 veřejný pořádek, to trvá. Hnízdo doupě se staví, tak to je dobrý. Tak. Nechci další kolo. Tak, dobrý. Jdeme dál. Co tady dělají? Levnost úsvitu se zase vylodí. Tentokrát to objížděj. To jsou parchanti. To je vám ale předplatný. Mají docela velký dojezd teda. Teda mají velký dojezd. Zlatan. Co chce Zlatan Ibrahimovič? Dělej. Co pak chceš, ty šmejde? Že si budeš... Jestli se tady vylodíš? Jo, prosím tě. Dobře. Co má vůbec nechápu, co má za jednotky tohle, to jsem nikdy, to bude jak setkání úplně s neznámým protivníkem na bojišti. Ale tak jako kopíníci se štíty, kopíníci, válečníci, kohorta skinků. S palicemi štít vodní, střelecká pěchota, vodní, no, zajímavé. Doufejme, že nás nechtějí nějak příliš Zalezeme do otvoru hubených, tam se vejdeme. Tak, příští kolo se hezky vyléčíme. Jo, už jsme zase na minus 4, to je jasný, dobře. Otázka je, jestli se dá nějak permanentně zajistit plusový přísun potravin, anebo je to podobně jako třeba u Norsky, myslím, že vás to prostě nutí neustále bojovat. Zajímavý design lodi tohle, skutku. A víc to asi dělat nemůžeme, takže konec kola. Otvor hubených, tam šlo něco stavět. Postavení pochodové, my dáme postavení přepadové, Zlatan se zase vrací, to je paráda. On se chce dostat do toho Thor Surpindaru, aby ho obsadil. Much warpstone must surely be found there.
yet it is held by a powerful rival clan. Jo, tohle z toho dobrý, to víme. Ano, obsaď to sídlo, už se na tom pracuje. Prosím tě, Jo, už to přísný, veřejný pořádek, super. Jo, dobře. No, prostě máme naverbovat agenty nějaký, jasný, chápu. Potřebujeme žrádlo, potřebujeme hlavně přepadový postavení, to vás přepadneme. To nebudeme bojovat, je zbytečné, automatické. Výborně, kolik jsme získali jídla? 4, to je na kolo, akorát. Tak, a vydáme se směrem na Torsur Pindar, který má teda... Nevadí. Ale počkej. A my ho nemůžeme, sakra. Škoda. Provést obřad. Jo, 16 kol. Se zpřístupní za jedno kolo. Plán 13. 13 trvá 13 kol. Jasně, diplomatické vztahy. Plus 13 skaveny. Plus 13, minus 13 šance úspěch útoku na nepřátelského hrdiny. Plus 13 šance hrdiny na úspěch při akci. To je dobrý. To se mi líbí. Já si myslím, že si s tím tady hezky vyhráli s těma len s těma blbůstkama. Tak. Jo, ale určitě ti dám ještě další obranu, protože ty jsi fakt marnej v tomhle tom. A zaútočíme už na Sur Pindar. Tak. Ano. Výborně, zde se, jasně, tak, dobře. Tak. Klasika. To je první obléhání a docela vlastně obléhání po dlouhý době, protože za Norsku jsem neobléhal, za Elfy jsem neobléhal, za Bestie jsem dohrál už docela dávno. Ty bláho. Tak, battle fight yes. Otvor hubených. Co postavíme v otvoru hubených? Postavíme tohle? Nebo co máme ještě? Generované příjmy, neposkvrnění, plus 1, náklady na verbování jednotek. Co je neposkvrnění plus 1? To jsem nějak nepobral. To jsem nějak... uniklo. Neposkvrněný. Armáda nemrtvých utrpí při průchodu přes toto území přirozené ztráty. Způsobuje přirozené ztráty armádám nemrtvých. Aha, ok. To se vyplatí. A postavíme teďka tohle. A jako můžu stavit asi oboje naraz, to jo. Přemýšlím, jestli teda kůže, kožešiny, jestli budeme obchodovat, protože jediná frakce, se kterou můžeme obchodovat, je frakce, se kterou se brzy spojíme. Ne, nespojíme, s těma nemůžeme. A my už nemůžeme obchodovat s nikým, jak to že? Počkej, jsem s těma mohl obchodovat, ne, do prkínka. Ach, jo. Musíme počkat ještě chvíli. Přístup pro vojenské jednotky. Jsou taky netykavky tyhle sty. Nevadí, to vyřešíme pak. A postavíme tady... Asi zbytečný ten lovecký tábor teda v tom případě teďka, tady nic, tady možná. Nákaza zajišťuje posádku. Jestli se tady budou furt vyloďovat, tak je dobrý, aby se to tady ubránilo, že jo. Otvor hubených tam má jenom otroky, ne, klanový krysy a otroky, dva noční běžce. Tak přemýšlím, jestli tam neudělat obranu, protože co jinýho, ještě jednu budovu bych tam stavil tohle, jinak vlastně nic, takže stejně to tam, jo, stejně se to tam musí postavit, dobrý, tak to postavíme, tak. Co kdybychom mu naverbovali prostě otroky jenom? Potřebují jídlo, kolik potřebují jídla otroci? Hele, my jsme na nule, jo, my jsme vyhráli vlastně tu bitvu. Ta armáda spotřeba potravin 1.
Spotřeba potravin 1. Takže je jedno, jak je velká ta armáda. Asi. Zajímavé. Tak jo. V tom případě budeme verbovat dále. Ta druhá armáda bude nás bránit před těma jejich nájezdama. 10 z 10 věrnost, to je paráda, konec kola. Jim zapomněli vysunout tady ten panel. To je trošku bug. Hele. Co jde dělat? Pomáhá mi nebo co? Mise byla úspěšná, jaká mise? Jo, jiní z doupě, dobře. Co je tohle zač? Jsme ve válce. Zabijákův úkryt. Dobře, technologie budovy. Můžeme už technologie? Ne, ještě ne. Se potřebuji k ním dopracovat, k těm technologiím, což mi umožní... technologie, co potřebuji na ty technologie? Potřebujeme klanovou zbrojnici a zabijáků úkryt. Dáme radši tady teda. Takže, škoda, že tady není taky to kladívko, abych věděl, že to můžu stavět. Ha, klanová zbrojnice zabijáků úkryt je tady, to je dobrý. A klanová zbrojnice... To je až tady, wow. To máme tady, že jo? Klonové kasárny, potřebujeme vylepšit tohle prvé. No tak postavíme tu, no, postavíme klanovou zabijáku v úkryt teďka. Tak, to je asi ideální. A ještě tady něco postavíme novýho, to je taky nepřehledný tohle, že... Vezmeme tohle ty bylinky. Jak říkám, nemám úplně s kým obchodovat. Zbrojní nora, to stačí v nějakém malém sídle postavit. Já bych to viděl na něco takového. Já bych to viděl na krysí zlobry, protože ty jsou fakt skvělý. Morový míši. Ty vole. To je pokušení. A katapult morového spáru. A pak můžu morovýho kněze a černoknižníka. Morový mnichy dáme. A tady to vylepšíme? Tady to vylepšíme. Ať nežeru. Master Commander! Máme -5, jak to, že máme -5 zase, -5 toto kolo. Náklady na udržování armády jsou jasný, máme 2 armády, -2. Náklady na udržování čeho? Sídel? 1, 2, 3 sídla, -3, asi jo, že jo? Dobře, to dává smysl. Co ty tady děláte? Co je zač tohle? Jaký otroci? To jsou klanoví krysy. Proč jsem s nima ve válce? Co to je zač? Přitom nemáme to? Nemáme vyhlášený stav? Válečný. No nevím, ty mě nějak netrápí. Dobrý. Ty zase jedou. Musíme verbovat. Přemýšlím nad otrokama jenom. Aby mi to neto, že máme už docela málo peněz teďka v plusu, tak... asi dáme jenom otroky, to doplníme. Tak. Možná pak celou tu armádu dáme jenom v otrocích. Nebo ne celou, ale výrazně.
výrazněji v otrocích vytvoříme, nebo z otroků. Ti tady furt kroužej, ty ještěři na té lodi. A tady se vysadil, my se musíme rychle vydat, aby měl být postavený, ale to bylo... Ty vole, to je nějaký sraz na námořníku, nebo co? A tenhle bak mě začíná trošku štvát. Dostali jsme agenta. Super. Consider expanding your facilities to permit the recruitment of heroes, my lord. Heroes can be hired to support your forces or to strike. Chrám nákazy zabijáku fukry tvarpovat, to stavíme. Dobře, těch questů je fakt hodně a je jasný, že jsou určený k tomuhle taky. Dobře. Jasně, úspěšně provedl libovolný hrdinský čin. Dobře, prásk, hrdina na vrbovém místě, jasně. Tak, co ty máš? Tak tě přesuneme sem, hlec. Tady není příliš velká armáda, to znamená, my můžeme dát... Když dáme podzemní, příliš daleko se nedostaneme, to znamená, dáme pochodové postavení. Tak. Tady se válčí. Oni nám jako pomáhají automaticky sami, že by vylepšili až takhle spojence. Zajímavé, zajímavé. A ukončíme kolo. Zajímavé, že nám to nedalo možnost, nebo připomnělo, že musíme stavět. Tam je ten plus. Se musím podívat ještě na to. No, každopádně tohle bude poslední kolo, nebo respektive už ukončíme tuto epizodu. To objížděj. Jo. Když se byla zrušena, obsaďte to sídlo Sotekovy jesk... Já jsem to... nestihl. Wow. Shit. Dobrý, to jsme nestihli. Těch questů je tolik, že mě úplně teda jako upřímně neláká to sledovat všechno, protože to je jak nějaký RPGčko tohle. Co je tohle? Zvyšuje rychlost výzkumu. Můžeme blokovat armádu. Zkusíme. Mission success, výborně, okej. Okay. Výborně. Rychlost výzkumu se zvyšuje o 3%, dobře, no to bude agent, necháme ho jako agentu, jako agenta a takhle. Ty jdi zpátky do otvoru hubených, teď se ještě doléčíš, tak, tady hezky, děláme, obléháme, budeme potřebovat rychle teda. No, každopádně, tohle je pro dnešek vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Skaveny, my máme nějaký obřad dostupný, plán 13, výborně, ještě se teda možná podíváme na diplomaci, co Mordkin, přístup pro vojenské jednotky, nic, nechtěj, tak já taky nechci. Mějte se moc hezky a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.